Pozvání do studia Ponte Reports dneska přijal Bavič a moderátor Zdeněk Lukesle. Zdendo, já tě zdravím, ahoj. Ahoj, hezký den. Já už jsem to říkala, Bavič, moderátor, ty taky vstáváš do rády a v půl čtvrtý ráno. Ano, ano. Objevuješ se všude možně. Ty jsi jak na baterky. Kde bereš tu energii? Ty jsi prostě na klíček, to není, to není možný. Ne? Ono to tak vypadá, ale já jsem třeba teď měl úplně 10 dnů úplně volno. Jo, já jsem třeba myslel, že teď, jelikož my vysíláme po 14 dnech v Českém rozhlasu Sever, abych to řekl přesněji, tak a se tam střídáme vzhledem k této situaci po 14 dnech, tak jsem myslel, že ty budu mít 10 dní volno a my teď třeba připravujeme nový pořady do našeho divadla, tak jsem si říkal, že je třeba napíšu. Ale jak člověk má volno, jak člověk vstane, tak si řekne, a je hezky, já si chvilku ještě posedím na zahradě. Pak je poledne, pak je odpoledne a nenapsal jsem nic. Takže deset dní jsem teď měl volno a, a tak, a dobrý. <laughs> ty jsi strašně akční člověk, kde bereš pořád ty nápady. To, tak člověk musí se rozlížet kolem, jo, když se tak rozlížím. A taky mám mobil, kde si vždycky, jako mě napadne nějaký forek, tak si to poznamenám, napíšu si to do poznámky jeho bloku a pak to časem člověk realizuje. Takže teď mám třeba v mobilu spoustu poznámek, co by se dalo udělat. Vzhledem k pandemii a vůbec ke všem těm opatřením, která bohužel s tím souvisela, tak samozřejmě moderátoři, baviči, umělci přišli o práci. Spousta tady těch lidí takzvaně brečela, stěžovala si. Ty ne, ty jsi zase z toho vytěžil, ty jsi, říkám, studnice nápadů. Takže ty jsi teďko přišel i s online vysíláním Velikonoc teď budeš mít online vysílání, čarodějnice, taky čteš pohádky na dobrou noc. Ano, no tak na to jsem nepřišel úplně sám. Já, když to všechno začalo, já jsem chtěl šít roušky, ale já jsem tu niť navlíkal tři hodiny na tu jehlu, tak to se nepodařilo. Potom jsem začal dělat takové hovory z balgónu, u sebe na Facebooku a říkal jsem si, co by tam ještě šlo dělat. A jelikož jako nejsem žádný populární umělec, já jsem taková, takový regionální řemeslní, regionální osevače, tak prostě jsem si říkal, co by ještě chtěl udělat a jelikož nemám těch přátel na tom Facebooku úplně jako balík, tak jako nemělo moc smysl vysílat online u sebe, na to by koukalo pár lidí a to jim radši zavolám potom a řeknu jim to všechno. Ale zavolal mi místo starosta Zorního Jiřetína, kde děláme spoustu akcí Jirka Beneš, a říkal, že by oni chtěli jakoby, dát ty lidi zase dohromady, aby ta kultura úplně neumřela, a že je napadlo něco dělat na Facebooku. A tak jsme začali těma pohádkama na dobrou noc. Co si pod tím mám představit? Jako, za, za A, kde ano. vybíráš pohádky, nebo podle čeho vybíráš, a kde tedy můžeme ty pohádky slyšet? Tak, ona je taková skupina horní, řetím kulturní, se to jmenuje. Na Facebooku. Ne? Na Facebooku, <laughs> na Facebooku. A pohádky se vybírají podle nálady. Někdy člověk přečte Rumcajze, někdy pejská kočičku a různě se tam střídáme, jsme tam ve třech, takže vždycky v 8 večer, ty lidi už vědí v tom horním řitině, už to děláme skoro druhý měsíc, v 8 večer se sedneme a přečteme dětem pohádku na dobrou noc. Máš představu, jaká je sledovanost? No, sledovanost jak kdy. Když je sobota, tak je nižší, protože lidi koukají na televizi, ale ono je to v přímém přenosu, je to takový ten, jak se to píše anglicky, live stram. Livestream, jo. Takže třeba během toho livestreamu na to kouká 50 lidí, ale potom zpětně si to třeba pustí 400-500 lidí, si to pustí ty pohádky na dobrou noc ale je to čtvrt hodinka a lidi už jsou na to zvyklí. Ale já mám pocit, že se to netýká jenom Horního věřetí, že si ještě měl nabídky z jiných obcí. Ano, ano, protože potom my jsme dodělali ještě ty Velikonoce, to byl takový velikonoční hodinový program aby se ty lidi dali dohromady, protože ta výhoda toho online vysílání je, že si tam lidi můžou psát, přát si k velikonocům, udělali jsme i soutěž velikonoční a jelikož tu hodinu jen tak člověk jako nezaplní, že si stoupne před kameru a začne tam vyprávět vtipy, tak jsme i spoustu věcí předtočili k těm velikonocům, pokusy s vajíčkama, dělali jsme tam různé veselé věci a bylo, bylo mi docela líto, jo, aby to za hodinu proběhlo a je spoustu natočeného materiálu, tak jsem napsal do těch obcí, se kterými spolupracujeme, jako pro děti, pro dospělí, pro seniory. Někteří to nechtěli vůbec a někteří potom skočili hned. Takže my jsme třeba už četli pohádky na dobrou noc v Proboštově, v Litoměřicích a tak. Co si mám představit pod online čarodějnicem? Tak online čarodějnice, to je něco podobného jako Velikonoce. Ano, já tam vystupuju jako Harry Potter, fotr, fotr od toho Potra, a moje dcera, kterou už jsem taky zapojil, aby se trošku zvykala, protože chce být Herečka, taky Hermiona. A oproti mě je kolega Martin Holeček z našeho divadla, který je zase český čaroděj, a on učí, učí toho Harryho Potra ty český kouzla, tu, jako tu, dá se říct, tu tradici čarodějnickou, musím říct, že to končí dobře, protože já řežu buřt a pořežu se, takže je to dobrý. Já vím, že vy už jste měli takovou premiéru těch čarodějnic ano. online taky, co se týkalo Horního řetína, myslím, že teď 620, jo. ale ten, kdo by to chtěl ještě vidět tak vím, že ještě snad postoloprty budou. Jsou postoloprty ve středu od 18 hodin. Teď Tam je vlastně město postoloprty a ve čtvrtek přímo na Čarodynice od 18 hodin je to kulturní a konferenční centrum Litoměřice. A je to úplně stejný program, jako byl u těch v tom měřetině nebo improvizuješ nějak? Nebo... Uh, uh, jasně, všechno je jakoby na život, to znamená ta kostra, ty přetočené věci, to jsou tam daný, ty už neměníme. Ale to mezi tím, to je jako, když je třeba Ankesl Buntes nebo různý ty šarády, že tam mezi tím vstupuju já na živo a různě reaguju, lidi napíšou. My jsme třeba v Horním Jiřitíně a budeme to dělat i v Postolbrtech a to měřicích u těch čarodějnic volili ksichtroku, že lidi posílali svoje ksichty a včera jsme slavnostně vyhlásili největší ksicht do Zorního řitina. Takže a zase za odměnu, tam v tom horním řetině jsou vlastně takový těm lidem přízniví, nebo dá se říct, že jako chtějí, aby ty lidi byli spolu, oni ty lidi, kteří poslali ty ksichty, dostanou věnec buřtů jako odměnu. Ale tím to tímto samozřejmě ještě nekončí, protože já vím, že ty připravuješ i nějaký speciál ke Dni matek. Ano, to také v tuhle chvíli připravujeme. Je to zatím v řešení, v jednání, tam to spíš bude takový jako střihový pořad, že děti budou moc popřát svým maminkám a, a všichni budou brečet a bude to hezký a pak maminka dostane třeba karafiát nebo narcisa. Kde se to všechno odehrává? Kde to točíte? Ve studiu A. Studiu A, studiu A to je u nás doma v <laughs> Ty už jsi zmiňoval za a, ho hovory z balkónu a taky svoji dceru. A nevím, jestli někdo sleduje, nebo takhle, spousta lidí to sleduje, ty hovory z balkónu. Věřím, že i ti, kteří budou sledovat, teď nás tady na Ponte Reports. Uh, prosím tě, ty ráno vstaneš a teď tě to napadne a jdeš tam něco předvíc na ten balkon, nebo už to máš předem připravený? Uh, někdy je to složitý, jako někdy to, jako leze z člověka sklupatý jako, deky, ale někdy to člověka hned napadne a a jde se natočit na balkon. Jako e, dcera už je z toho docela někdy nešťastná. E, musím říct, že jako jí je 13 let starší, ta je 16 a ta do toho vůbec nejde. Jo, ta se bojí jen, nedej bože, aby se spolužáci to nedozvěděli, že já nějak funguji na tom Instagramu a Facebooku. A e, mladší dcera, e, ta ta je taková, jakoby, že se chce předvádět, ale taky už, jako, když má držet mobil a něco natočit, už je to musí mi platit, no, musí mi vždycky dát 50 korun nebo něco. Tady ty sociální sítě jsou většinou doménou takových těch opravdu mladých lidí. Ty jsi se s tím hmm. poměrně rychle zžil tedy. Já bych chtěl dělat jednou youtubera pro starý. <laughs> Takže teď se ještě odbíreš tady to a co to bude, kdy, kdy, se můžeme těšit na youtubera pro starý? Až přijde ten věk Jak? správný. Já bych to chtěl připravit, aby prostě jsme se s těma seniorama každý večer sešli na YouTube a dělali tam to, co dělají ty mladí, různý ty výzvy a challenge a tak, kdo si dá nohu za krka, tak. Já ale hodně pracuješ s dětmi, ty jsi vystudoval pedagogickou fakultu, má to s tím něco společného, jako s tím, že co jsi vystudoval, že máš takový vztah k dětem? Protože ono to není jednoduché pracovat s dětmi a pro děti připravovat pořady. Není, protože ty děti všechno udalí veškeré chyby a a děti, když třeba hrajeme pro ty děti, máme pohádky, máme i nějaký nauční pořady a takový show, dá se říct, tak děti, jakmile se začnou nudit, tak se nudí a nic s nimi člověk neudělá. Takže já si myslím, že to má souvislost s tím, já jsem učitel, který nikdy neučil, takže určitě se v tomhle tom vyžívám v těch dětech a myslím si, že my jsme dali dohromady takový to divadlo naše, kdyby tě zajímalo, jak se jmenuje, jmenuje se divadlo, ano, akorát, že máme díva pomlčka dlo a vlastně tam fungují já, Martin Holeček a lidi kolem, takže takhle. Spousta akcí vám odpadla, stejně ano. jako mnohým moderátorům a, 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 bavičům. Víš už nějak zhruba dopředu, kdy třeba by už si mohl začít vystupovat někde na pódiu, někde na nějakých akcích venku? Sleduješ to? Uh, to nikdo neví. To nikdo neví. My máme vlastně víceméně všechno zrušené do konce června. Od března dokonce června všechno máme zrušený a v červenci už jsou takové ty klasické slavnosti, které víceméně děláme každý rok jako třeba v Bilušicích, v Patokrích a a v Lišnici a tam se čeká, jako, jak to povolí, proč to povolí a kdy to povolí. Nabízí se samozřejmě otázka: zmiňovali jsme tedy Den Matek, hmm. dál už jsem tedy nenašla u tebe v programu nic, ale přeci jenom ty jsi specialista na ty děti. Blíží ano. se dětský den, taky samozřejmě ano. první červen. Chystáš i na ten první červen něco speciálního? E, my doufáme, že jak bude ten 25. květen, ano, že jako už třeba povolí, já nevím, třeba do 50 lidí. Co už by se dalo udělat den dětí přímo naživo, že nám třeba rodiče odvedou děti někam a to mi nechají a půjdou slavnosti do restaurace, kam nemohli, a my se o ty děti postaráme. Tak už jako zatím nepřipravujeme nic online, ale samozřejmě, kdyby se ta situace vyvrbila špatně, tak uděláme online den dětí. Mm -hmm. je, to, je to složitější připravovat to online, anebo je složitější vystupovat potom přímo někde naživo, na těch akcích? Co je pro tebe těžší? Asi ten online nejtěžší, bych řekl. Takový, tam nemá člověk tu interakci od těch dětí, protože my spoustu těch pořadů i pohádky, které máme, tak do toho ty děti vtahujeme a, a hrajeme si s ním a děti plní úkoly a takhle. Je člověk sám před tou kamerou nebo před tím mobilem. Ty jsi hodně aktivní na tom Facebooku a na těch sociálních sítích. Teď jsem tam viděla někde nějakou scénku na kole. Ano. Že jsi jel na kole, ty jsi takový sportovec. Jsem, jsem, já chodím běhat, jezdím na kole. Akorát právě ten koronavirus mi to trošičku zatil ty plány. Já jsem byl před těma dva měsíce už to je. Jsem byl před těma dvěma měsíce a štíhlej kluk docela jako všechno. No v ale hodě. já jsem se dozvěděla, že ty máš atletickou minulost. Ano, to ano, jsi jak byl... se to dozvěděla? <laughs> My, když chceme, tak se dozvíme všechno. Aha. No, ale já o ní nic víc nevím. Já jenom vím, jako, že jsi měl nějakou atletickou minulost, ale to je všechno. Tak pojďme to trošku A Pozor, přibližit. to nebyla těžká atletika, ale lehká atletika. Lehká atletika, je, takže si běhal? Já jsem běhal v střední tratě. A myslím si, že já jsem byl specialista na 15 stovků. A jeden čas jsem byl dokonce držitelem rekordu, a pozor, v jablonecké kryté hale atletické, ano, tam jsem držel rekord asi půl roku než, oni to zrovna otvírali, tak já jsem to běžel a vyhrál. <laughs> takže a, <jsem> <laughs> a kolik ti tak zhruba bylo, dokdy jsi jako, takhle aktivně sportoval, do kolika let? Asi do těch osmnácti, pak jsem šel na výšku a... A tam veškerá atletika skončila. No, tam jsme mnozí sportovci hmm, jsme krachli tady v těch, právě, tady v těch proto, letech. Tam byly jiné věci než atletika. <laughs> jo, představit. A taky jsem na tebe ještě vyšťourala, že ty jsi si dopisoval s dcerou Robina Giba. Ano, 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 to jsem si taky, ano, to taky, to je zajímavé, že tohle víš, na Gimplu to bylo, vlastně tady v Mostě na Gimplu byl takovej, ještě za komunistů byl International Pen Friend Club, že oni, ty si tam napsal, oni tvoji adresu rozeslali deseti lidem, a já jsem dostal adresu deseti lidí, se kterými si chci dopisovat. Tak samozřejmě ty adresy, které já jsem měl dostat, komunisti zabavili, takže já jsem měl smůlu, ale tu moji adresu rozeslali a dopisoval jsem si holkou ze Singapuru, z Holandska, právě eh, s, já si ještě vzpomínám na její jméno, Melissa. Melissa Gibbs se jmenovala, to byla dcera Robina Gibbs z BGS, A ona mi psala a posílala plagáty a posílala podepsané kazety eh, od ta a ptala se na různé věci, jako že třeba tatínek se vrátil z turné z BG z Japonská dalí v přepočtu, já nevím, 200 tisíc k narozeninám, tak se ptala, co dostanu já k narozeninám. Pak se ptala, jestli máme vůbec jako auto, že tatínek má Rolls Royce, tatínek má asi sedm aut v garáži, tak jsem mi napsal, že máme favorita. Tak... <laughs> A, a teď už třeba nenapadlo tě nějak třeba kontaktovat, vůbec nejste ve spojení? Už. už potom nejsme ve spojení, už potom zjistila, že jsme už jako dobrá společnost tady. Tak tak. Už už nebylo byli... Ona asi měla v sobě takový ten, jako že chtěla pomáhat těm lidem v rozvojových zemích a pak jsme se vyšvihli a už jí to nezajímalo. Teď možná pomáhá dětem v Africe. Jsi pro ní přestal být zajímavý. Hmm, hmm. Já jenom ještě poslední otázka, abych se vrátila k těm hovorům z Balgónu, jak se říkala, jak máš ty dvě dcery a tak, tak a právě tam někde na mě vykoutala na Facebooku taková ta scénka tvojí dcery, jako tati, jak se mám já teď vrátit do školy. Jak to prostě vnímá tvoje rodina tady ty tvoje veškeré aktivity? Tak jako jak který, ano. Jak který, manželka všechno se pozná podle toho, jestli a kdo a jak lajkuje ty příspěvky. Manželka mi nelajkla ani jeden zatím ano. Dcera mi lajkluje, lajkuje, lajkuje pří, při písvěky tam mladší pravidelně a ta starší, dá se říct, víceméně taky mi lajkuje. Ty jsi říkal, že tam mladší by trošičku taky snad už si pohrává s tou myšlenkou, že by šla ve tvých šlépějích. Hmm doporučuješ jí to, nebo jí naopak od toho odrazuješ? já se toho bojím, protože jako prosadit se v této branži je docela si myslím složitý, obzvlášť pro herečky, které jsou na každém rohu jejich spoustu, ale kdyby se uchutila v nějakém nekonečném seriálu, tak proč ne, takže dcera teď chodí na dramaťák tady do Zušky, chodí na kytaru, hraje na ukulele a tancuje a tak, takže v tomhle dá se říct aktivní. Tak ten základ, hele, ten má doma, vidí, hmm. jak se to má dělat, ty to děláš výborně z den do... Jen tak dál, já ti moc děkuji, že jsi přišel. Já Při... taky, já děkuji, paní redaktorko, děláte to dobře, jak jsem chtěl říct, já to taky sleduju a sledujte to taky všichni. Přeji hodně sledující, který na... nejen na Facebooku, měj se moc hezky. Ahoj. Ahoj. Hostem Ponta Reports byl dneska Bavič a moderátor Zdeněk Lukesle.